Je affiliate marketing ještě v kurzu? Vyplatí se do něj investovat čas a peníze? To nám řekne affiliate manažer Jaroslav Janíček, který nám ještě prozradí, jak si doporučování produktu stojí u nás i v anglicky mluvících zemích. V současné době pracuje jako affiliate manažer na volné noze a od ledna 2017 pracoval v affiliate týmu ve společnosti Avast. Nabitý zkušenostmi z této nadnárodní společnosti, doplněné o jeho samovzdělávání, se rozhodl, že je na čase pomoci českým firmám dosáhnout úspěchu právě v tomto marketingovém odvětví. Hezký den, Jaroslave. Mám na vás hned první otázku. Vyplatí se vůbec affiliate marketing v dnešní době? Když to teďka vezmu z pohledu e-shopů a projektů, které něco prodávají online, tak si myslím, že rozhodně ano. V České republice existuje strašné množství e-shopů. Myslím si, že jsem někde četl, že to je nejvíce e-shopů na hlavě na celém světě. A přitom nemáme tolik affiliate programů, jako je tomu třeba v Německu, Francii, Rakousku a tak dále. Takže ten prostor tady určitě je. Když to vezmu teďka z peněžního hlediska, tak proč by se affiliate program logicky neměl vyplatit? Affiliate marketing je založený na tom, že zaplatíte affiliate partnerovi provizi pouze za uskutečněnou a zaplacenou objednávku. Tedy pokud z nějakého důvodu konverze neproběhne, zákazník si nepřevezme zboží, nezaplatí, vrátí zboží ve 14-denní lhůtě, tak vy partnerovi nevyplácíte žádnou provizi. Samozřejmě v affiliateu existují nějaké fixní náklady, je to jednak za správu affiliate programu a druhak za nějaký affiliate software nebo za řešení, které vám vůbec dovolí mít affiliate program. Správu affiliate programu, pokud se tomu nechcete věnovat sami, tak se dá delegovat na affiliate manažera, a nebo se můžete affiliate manažerem nechat zaškolit a spravovat si to sami. Co se týká affiliate softwaru, tak na trhu existují desítky možností, které si můžete zakoupit. Já osobně nejraději používám Affilbox, to je český software. Je velmi jednoduchý, přehledný a levný. Za pár tisíc korun ročně máte kvalitní affiliate program. Když to vezmeme z pohledu affiliate partnera, tak si myslím, že affiliate je teďka mnohem zajímavější, než byl před lety. Proč? Sice to není tak jednoduché, jak to bylo před 5, 6, 7 lety, protože samozřejmě konkurence je trošku větší a vyhledávače už nejsou tak hloupé, jak byly před lety. To znamená, že neexistuje už tolik zkratek, grey hat, black hat metod, jak se dostat jednoduše do SERPu a získávat silný trafik. Ale zdá se mi to teďka mnohem zajímavější pro ty partnery, kteří se opravdu rozhodli dělat affiliate marketing poctivě. Už dlouhé roky se říká, že content je král. A mně se zdá teďka poslední dobou, poslední rok, dva, že tomu opravdu konečně tak je. Takže pokud budete tvořit kvalitní content, získávat kvalitní zpětné odkazy, tak tohle je recept, kterým se můžete dostat vysoko ve vyhledávání a můžete vydělávat velké peníze. Co se mi vždycky líbilo na affiliate marketingu, je jeho jednoduchost. Není potřeba držet žádné skladové zásoby, není potřeba vysedávat celý den na telefonu nebo na e-mailu a řešit dotazy zákazníků, návštěvníků, teda alespoň ve většině případů. A úplně nejlepší na tom je, že s affiliatem si můžete hrát třeba při práci. Stačí na to hodinka, dvě denně ze začátku, než se vám to rozjede, a pak se tomu můžete věnovat třeba full time. Pořád si myslím, a myslím si, že teď je to ještě mnohem víc, než tomu bylo před lety, že affiliate je cesta k finanční a časové nezávislosti. Nebo respektive já se aspoň přes affiliate snažím tohoto dosáhnout. Mm-hmm. A vyplatí se affiliate programy pro menší e-shopy? Já se domnívám, že se vyplatí affiliate program pro malé e-shopy, ale musí se ten majitel malého e-shopu trošku více nad tím affiliate programem zamyslet. Zejména potom na otázkami. Existují na trhu partneři, kteří můžou propagovat můj e-shop, můj produkt? Je můj produkt prodatelný přes standardní kanály, jako je Facebook, Google AdWords, Seznam S-Click a tak dále? V neposlední řadě mohou nabídnout partnerům něco více než velcí hráči? Malý e-shop má tu nevýhodu oproti velkým hráčům takovou, že kromě získávání nových partnerů do affiliate programu musí tyto partnery i přesvědčit, že tady bude za rok, dva, tři a že ten affiliate program tady bude za rok, dva, tři.
Navíc musí nabídnout partnerům něco více než velký hráč. Takže určitě full service, co se týká propagačních materiálů, bannery, XML feedy, prokliky do košíku, přistávací stránky a tak dále. Navíc, pokud to myslí s affiliate programem opravdu vážně, tak je vhodné třeba dovolit partnerům i nasazení Google Pixelu do jejich webu nebo sdílení Google Analytics, aby mohli vyhodnocovat svoje propagace. A co pro ty velké e-shopy? Pro ty se vyplatí affiliate programy? Tak pro velké e-shopy se affiliate program rozhodně vyplatí. Jednak je to nástroj, jak získat náskok před konkurencí a potenciálně i dominantní postavení na trhu, jak tomu třeba bylo s Amazonem. A druhá, velké e-shopy mají větší pravděpodobnost, že budou rychleji zalistované do cashback portálu, rychleji zalistované do kuponových webů. A partneři ten jejich program v uvozovkách objeví mnohem jednodušeji, mnohem rychleji, protože pokud ten e-shop znají i z jiné sféry, než je affiliate, tak i pravděpodobně budou propagovat. A jaký je vývoj affiliate v České republice v posledních 2 letech? Domnívám se, že kdyby se někdo opravdu pustil do affiliate retargetingu, tak by to mohlo fungovat. Co se týká klasického affiliateu, tak tam vidím asi největší potenciál v obsahových webech, protože těch nick, které jsou nepokryté, těch témat, které jsou nepokryté, je opravdu velké množství a je tady opravdu pořád prostor. Takže určitě to bych viděl ve velkém, rozsáhlém obsahu. Navíc pokud máte už affiliate projekt fungující v České republice, tak bych doporučil určitě škálování do dalších zemí. V podstatě máme celou sbírku cizích jazyků v Evropě, takže bych určitě začal němčinou, slovenštinou, angličtinou, španělštinou, francouzštinou a tak dále. Co má ale podle mě úplně největší potenciál, tak je vzdělávání dalších lidí v affiliate. Domnívám se, že těch zdrojů, ačkoliv je tady hodně, tak nejsou tolik cílené, nejsou tolik komplexní, jako jsou třeba zahraničí. Takže určitě vzdělání affiliate partnerů na oblasti affiliateu, jak tvořit weby, jak tvořit kvalitní obsah a tak dále. To si myslím, že je největší potenciál našeho a dalších méně rozvinutých trhů. Mm-hmm. A jaký je ten vývoj affiliate v těch anglicky mluvících zemích? Tak vývoj v anglicky mluvících zemích a celkově zahraničí je velmi obdobný tomu českému. A je tam silný vliv cashback portálu, silný vliv kuponových webů. Na rozdíl ale od nás, tak už před dlouhými roky pochopili, že content a zpětné odkazy budou vždy top, budou vždy fungovat. A ty recenzní a malé recenzní weby tam fungují už dlouhé roky a mají silné místo na trhu. Co ještě vidím v zahraničí a u nás to nikdo nedělá, tak je affiliate retargeting. Ten funguje naprosto stejně, jako je klasický retargeting, jenom s tím rozdílem, že partner nasazuje svůj trackovací kód a Facebook pixel do webu inzerenta a potom cílí na návštěvníky, kteří opustili web inzerenta. Dokonce v zahraničí existují specializované společnosti, které za ty roky, co fungují, nazbírali mnoho a mnoho publik, které dokáží potom skvěle segmentovat a cílit. Co také funguje v zahraničí, a je to v podstatě standardem a u nás se to moc nenosí, tak jsou hybridní plochy. Existuje nějaký partner, který má silný web a má tam speciální bannerové plochy, řekněme na hlavní stránce, nebo nemusí to být jenom bannerové plochy, můžou to být plochy v newsletteru, můžou to být plochy na sociálních sítích. Tyto plochy nabízí jednak za pevně placenou částku, to znamená, že inzerent si musí za tuto plochu zaplatit pevnou částku, plus na ní nasazuje partner affiliate odkazy, takže získává z této plochy i affiliate provizi. Děkuju moc za rozhovor. A abych to jen tak krátce zhrnul, tak affiliate marketing je vhodný nejen jako doplnění příjmu, ale i jako možnost stabilního příjmu do budoucna. Tento způsob podnikání přináší mnoho výhod a obnáší málo rizik. Zda je to vhodnou formou podnikání nebo zda se vám to vyplatí budovat affiliate program pro svůj e-shop, to už je na vašem zvážení. Děkujeme za sledování. Pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi, když se přihlásíte k odběru dalších našich videí na YouTube.